Čau, čau, zdraví vás Kuncoš a já vás vítám u 44. dílu ze série Hunter Story po Huffe z hodně dlouhý době. Možná vám to nepřipadá, protože 43. díl z této série. Ježiš, poměrně golem! Kurva. 43. díl právě z této série byl na YouTube možná asi nedávno, ale kecal jsem tam něco o Vánocích, takže ten díl je aktuální možná tak 2-3 měsíce, rozhodně to není aktuálnější díl. Takže já vás vítám u 44. dílu, máme level 43. Jo, 43. Takže už konečně levely předběhly díly. Je tomu bohužel tak, protože už to XP se stává být čím dál tím více pomalejším, jak už toho na těch vyšších levelech bývá. A ještě pod 14. vás tady zdravím a zdravím vás teda ze serveru Ice of Ice Online, ze kterého právě natáčíme tady tuto sérii, jak jistě většina z vás ví, no neví, a právě mě teď objevil, tak abyste to věděli, tak to se snažím říkat na začátku každého dílu, ale bohužel prostě nikdy mi to prostě nevíde, no, teď mě někdo píše, že mě to úplně rozhodilo. Vůbec nevím, kdo to je. Ahoj. Natáčím. Nevím, kdo to je, Dur. Touren Druj. Možná nějaký z mých fanoušků, nevím. Je to možný, jestli jsi můj fanoušek, tak budu rád, jestli budeš tady ty... Budu rád, jestli budeš sledovat moje videa. Protože za každýho, jakýhokoliv fanouška jsem hrozně moc rád, protože mě ty videa hrozně baví pro vás natáčet, i když to tak nevypadá. A teď bychom si mohli taky konečně říct, proč jsem teda tak dlouho natáčel a díval se na tvé videa. To jsem rád, když se na mě někdo dívá, za to vám moc děkuju. Tak. A my tady máme teda questy, můžeme se do toho opět vrhnout plnou palbou, já si teda zapnu stopky. Protože prostě, aby ty videa zase neměly hodně dlouho a normálně jsem zjistil, že na disku nemám místo, tak jsem si to musel ty videa házet na interní disk. Ježiši, musel jsem si ty videa dávat na interní. Takže doufám, že se to nějak nelagne zase nějak, jo. Tam, že by nemuselo. Tak tady to jsou nějaký elitky, nebo mají hodně HPček, ale to nám vůbec nevadí, my si tady jdeme questit. A dneska se s váma chci dost pokecat, protože už jsem dlouho nic nekecal do videa, takže samozřejmě vůbec si tady nepamatuju ty nějaký kouzla, jak mám nabindovaný, co tohle to dělá. Mohl bych si možná vyvolat nějakýho peta, kolpet, no nějakýho tady máme. A půjdeme se teda vrhnout ten questíček. A vás možná zajímalo, proč jsem dlouho natáčel, tak to už jsem vám říkal ve videu návrat z hrobu, protože bagr. To je pravý důvod, proč jsem natáčel. Takže teď už to víte a můžeme se zase vrhnout do práce. Já si z vás nechci dělat srandu. Bylo to z důvodu, protože jsem prostě měl svou slabou chvilku a nevím, jestli znáte víc jiných youtuberů, ale hodně to tak youtubeři mají, že prostě najednou jak kdyby vypadli ze stylu, nebo jak to říct, a prostě přestanou okamžitě natáčet. A tak to jsem prostě měl já. A hoď jsem měl svou slabší chvilku, teď už jsem zase zpátky a jsem rád, teda nevím, jestli jste rádi vy, doufám v to. Protože já jsem hrozně rád, že mi naskočila ta 200 odběratelů, je to pro mě vážně neskutečný. A hrozně jsem za to rád, za to číslo. Doufám, že to bude jen a výše, jen výše a výše. Nebo jak to tak říct. Tak pokojeme se ještě do tohohle baráčku, protože já vážně nevím, co v tomhle tom questu mám tak nějak dělat. Tak, Urzed Mage, ty mi tady. Ty mi tady neotravuj, prosím tě, prostě. Tak další Cursed Mage. Wow. A taky teda jsem vám chci říct, že jak jsem dlouho natáčel, mohlo by to být tady dole. Koukneme se. Jak jsem dlouho natáčel, tak na Ice Time jsem po měsíců mažou nový postavy. Ale Vantka, jú. A bál jsem se, aby mě tady tu naši, respektive mou, ale vlastně naši, protože XPíme tak nějak společně všichni, tak
jsem chtěl hrozně moc, aby mě ji nesmazali, protože oni tady na Ice Online mažou po měsíci neaktivní postavě nižší než level 70. Takže toho jsem se hodně bál. Naštěstí mě nesmazali, každý měsíc jsem se tak nějak snažil se vždycky lognout. Naštěstí jste mi nikdo z vás nepsal. A kouknu se, jestli teď nemám unread maily, ale očividně nemám, takže jste mi ani nikdo nepsal. Protože já v tom minulém videu už jsme četli maily, tak nemusíme číst maily furt, jo. A budeme další quest dělat, protože tady to opravdu nemůžu najít. Jedině kdybych si ten quest přečetl, takže já zkusím kouknout přečíst ten quest. Jak se to jmenovalo, Augustus Receptbook. Return to Augustus... Jako Return to Augustus to touch. Máme se vrátit za nějakým Augustem, ale co já vím, kde nějaký ten August je. Koukneme se tady, aha, to nějaký hráč, to není August. Augusty, August. Nebyl ten hráč trochu kou tamhle. Tohle je Pamela, já nechci Pamelu, chci Augusta. Počkej, nebo je tady August? Se koukneme ještě sem. Nebo v tomhle baráku jsem teď byl. A jak se tam podíváme znovu. Ne, tady jsem nebyl. Bo jo? Tak jsem úplně zmatený. Tyjo, možná jsem tohle to stejný řešil i v minulém díle. Tak nic, já už se vlastně nepamatuju, co jsem to mluvil. Tak, hodně mi dal dneska přípravu, protože jak vidíte, je už půl šestý a já od té doby, co jsem přišel ze školy, jsem akorát musel jít koupit rohlíky, abych měl doma co jíst. Ale od té doby jsem prostě nedělal nic jiného, než připravoval natáčení. Protože prostě jak jsem to dlouho nedělal, tak už jsem zase vyšel z té formy, prostě musíte si připravit všechno ty Audacity a všechny ty určitě let's play, že se na mě koukají, tak to znají. Že vím, že to není vůbec žádná sranda to natáčení, že to není tak, jak si většina, já jsem si to myslel a není to nic jako špatného. Jestli si myslíte, že prostě přijdu vovku a dám zapnout natáčení, tak ono to tak jakoby je, ale vlastně to tak není, protože je kolem toho spousta věcí navíc. Když třeba Fraps občas nenatáčí zvuk, což mi rád dělá, nebo když třeba Fraps prostě najednou stávkuje. A jak jistě víte, jestli jste viděli třeba naše videa s Antrovičem, tak my tam furt máme nějaký problémy spolu, protože jak jsme dva ještě k tomu, tak ty problémy jsou vlastně dvojnásobný. Takže prostě je to fakt sranda někdy, no. Ale stojí to za to. Stojí to za to, protože mě to opravdu baví a dneska mě to hrozně baví to natáčení. Takže teda vás zatím taky, co se tady zatím nic důležitého nedělám, ale jsem rád, že konečně se s vámi popovídám, i když tady vlastně mluvím sám pro sebe, ale věřím, že vy to taky slyšíte, doufám, že mi teda slyšíte, protože já mikrofon mám docela daleko, ale on by měl mít veliký rozsah, tak snad by to mělo být ok. A koukneme se ještě tady na zemi, jak vidíte, máme sbírat nějaké srčky, že tady se budeme snažit sbírat. A taky teda, proč to natáčím z ICE, protože samozřejmě prostě prvá sérii Hunter Story chci hrozně moc dotočit. A není to kvůli tomu, že bych chtěl ji dotočit a vystrat se na. Ale chci ji dotočit za prvý Yuxin, abych si to dokázal, abych si dokázal, že mám na to udělat expící sérii, která se samozřejmě ještě není ani v půlce. Podle levelu jo, ale podle toho, jak moc musíte hrát, ne? A... chtěl bych si to prostě dokázat, že to dokážu věk zpět takhle postavu na kameru. Tyjo, a já tady mám od vás dopisu. To jsou dopisy od vás. Jo, to jsou dopisy od vás. Tyjo, tak to jakhle z vás už mi psal, no to je úžasný, jo. Vy jste super prostě. Tak jsem za to hrozně moc rád, když se na mě koukáte. A já si nezasloužím tolik odběrů, když jsem se teď na ty videa vykašlal, proto musím jít už zase natáčet nějak aktivněji. A samozřejmě bychom dneska mohli zajít nějaký dungíček, nebo jak to říct, dungíček, dungeoníček, ale to asi nezajdeme, protože dneska s vámi chci také popěcat tu expení. A nevím, co tady mám dělat, furt mě tady je třeba červená mapa, že tam mám zabíjet 30 příšer, ale když zabijí příšery, tak mi to nic nedá, ale už. Jejda, nemám ten inventář, počkej, co vyhodím. Vyhodíme třeba tady ty dvě látky, když ne, se hodí, se prodají na aukci, tak vyhodíme třeba tohle, to nepotřebuji. Tak dobrý, máme sbírat nějaký chlebky, pak tady máme sbírat nějaký rodberry, takže to se tady taky sbíráme. Pak u toho zabijeme pár bůlů, takže jsme silní chlapci. Jo, a proč jsem se taky teda rozhodl jít dneska natáčet Hunter Story, to jsem samozřejmě se zapomněl doříct, protože furt melu o něčem jiným. Ale já jsem měl pocit, že to svítí, on to nesvítí. Teda to je situace.
A rozhodl jsem se jít natáčet, protože jo, to už jsem říkal, že to chci dokázat, to už jsem říkal, ale za druhý ještě druhý důvod, že počkej, dá se poškrábu na uchu. Ah, dobrý, to mi strašně škrábalo v uchu něco. Ne v uchu, aby si nemyslel, že si hrabu do ucha. Ale u ucha něco mi prostě škrábalo. A už se tam škrábe zás, do prdele. Že bych chtěl tu sérii dotočit, to už jsem říkal po třetí, ale že nemám game time prostě na ofíku. Takže samozřejmě ofík, víte co, ofík je ofík, ale na ISu prostě jsem si ty fanoušky získal a prostě nebudu dělat to, že bych se na vás vysral tady a šel si na ofík. Jako třeba tady nebudu natáčet tak aktivně nic, nebudu tady moc aktivní, ale prostě já nemám tolik času a když už, tak bych si šel zahrát na ten ofík, kdybych si ho platil. Ale prostě ty videa byste furt by byly aj odsud. Hlavně ICE je takový můj hodně oblíbený server, i když hodně lidí říká, že teď už je lepší TwinStar. Samozřejmě tam jsem natáčel tu tankovou výpravu, nevím, jestli jste viděli. Tak se můžete kouknout, kdyby vás to zajímalo, ale to je jedno, o tom jsem nechtěl mluvit. Že hlavně bych chtěl. Počkejte, co tady máme dělat? Zase už jsme se dostali z toho, že jo? Musíme sbírat jejich lebky a nějaký spirit jim killovat. Ale máme tady sbírat hlavně tak nějaké ty kravinky. A tak, to bychom měli. Tak, máme sbírat jejich lebky a tady máme něco sbírat ještě po zemi. A hlavně víte co, prostě kdybych hrál na obou se, tak prostě víte co, není to lehký hrát na obou serverech. A taky teďkon mě zase napadlo, nebo spíš jsem to teda četl v popisku, teďko ne v popisku, nějaký komentář, někde jsem to četl, že by byl dobrý nával, myslím, že Antros to psal, to se koukáte teda na něj. Já si ho přidám za chvilku taky do těch oblíbených, už se na to vzpomenu. Těch kanálů, jak tam máte, tak se když tak čekujte. Pokud tam uvidíte, nebo taky mě někdy komentuje videa, možná ho znáte. A on to právě psal, že by bylo dobrý, kdyby prostě všichni lesplayeři hráli prostě na jednom serveru a tak nějak jsme se třeba podporovali různě, měli bychom svou guildu. Jakoby vím, že hodně let's playerů to chce sami, všichni sami, ale ono jako, když jste s někým, tak ono je to větší sranda, než když jste sami. Samozřejmě pak je tam takové to riziko, že někdo chce být ten větší lídr, někdo chce být ten lepší, že jo. Ale prostě mě by to nevadilo a stejně bych to neměl čas, kdybych to přenechal ostatním to velký lídrování, abych byl jen takový ten okolo. A fakt by bylo dobrý prostě někde opravdu začít prostě se rozjet guildu a prostě říct, že by tam bylo hodně WoWkařů, český komunity a právě vy co sledujete nás, let's playery a pak i ostatní lidi prostě normální, kohokoliv, normální lidi prostě, když my jsme taky normální lidi jako jo, ale že by mě to přijde jako super nápad a vlastně mi to líbí a já bych byl pro, kdyby jsme šli právě tohle to udělat na ofík, zrovna třeba na Draktu, protože se Draktu tím, že není nejlepší server, že není nejlíp pověstný, ale zase, když si řeknete Čech, tak prostě automaticky vám někdo řekne Draktu, protože prostě tam to ty Češi paří, jo, a mně to nepřijde zase tak jako špatný nápad na ten Draktu, takže záleželo by na vás, jak byste chtěli. A samozřejmě bych chtěl ofík, protože jako je to takový jako lepší, ale klidně bych se přizpůsobil, kdyby třeba byli ostatní, protože nechcou na ofík, tak bych se klidně přizpůsobil a hrál aj na tom fríčku. Ale jak říkám, ofík by byl prostě na tohle lepší, ale že se mi to líbí a právě pak tam psal i Hunterovič, že by to bylo dobrý v tom, že by bylo dobrý, kdybychom si udělali server, ale jako to zase souhlasím, teď to tam psal Boltík, jo, zase s tím souhlasím, že je to strašně těžký a nehorázně časově náročný prostě si udělat svůj server. Ono to zní fakt jednoduše, ale server prostě víte, jak je to tady na ISu, stěžuju si, jak je to zabugovaný. Přitom jako mě to nepřijde až tak hrozný. Ale to hlavní, co jsem chtěl říct, že já nechci jít do Stradholm, kam zas jdu? Jsem rád, teda počkejte, jo, to končí myšlenku, že je to těžký docela fakt založit svůj vlastní server.
Takže prostě toho bych se taky bál, toho bych jako šel bych do toho klidně, ale myslím, že by to bylo kurva hardcore a že by to zabralo hodně našeho free timeu neboli volného času. Tak ještě bych tady chtěl poděkovat hráči Dur, protože jestli čtete če, tak ten mi nabízí, jestli nechci pomoct, tak už jen to, že se zeptáte, tak za to vám děkuju, protože vím, že kdybych řekl jo, že neřeknete, no, že nepomůžu, prostě fakt děkuju moc. A aspoň budeš ve videu, kámo. Dur, jestli ho někdy potkáte na ICE, nějakým Dungu, nějakým prostě Battleground, tak si prostě na něj vzpomeňte, že to je borec. Teda nevím, jak to Vovko hraje, ale i tak už je to borec, když mi chce pomoct. Tak, jde, já tady furt skáču dozadu, protože na to nejsem zvyklý, ale ono je to OK. Tak a jak už jste si všimli, já tady se snažím plnit ty questy. A jak tady hraju už 13, možná už více, aj 15 minutek. Tak se mi to zatím moc nedaří na to, jak to hraju dlouho, protože furt tady mám něco sbírat. A tak nějak nechápu přesně co. No. No. Tak jako, docela bych tady potřeboval nějakou pomůcku. Darrow Spire Spirits Freed. Co to znamená? Tak já teď jenom doufám, že mám nastavený v interface sound. Či tohle se nekoukejte, options, rychle pryč sound. Jo, mám tam 11%, to by mohlo stačit na to videjko. Ale ne, si nemám Vovko zeslabený ve viny. No to je jedno, hele, teď jsem se dostal z míry, jak to říct. Mám tady zničit nějakých golemů corps. Teď to předpokládám, že bude tady z těch. A nevím, jak to mám udělat. To zkusíme ale zabít. Zkusíme zabít nějakého golema. A něco s ním udělat, protože máme něco dělat s nějakýma golemama. Invalidáže, takže zkusíme tohle. Annals. Extended Annals. To zní kurva divně. Co máme sakra použít na nějaký ty golemy? Co máme použít na golemy? Co je tady quest s golemama? Defenders, ne, tady s golemama. Throwget Mass. Tak se koukneme na Throwget Mass, tady máme. You can't just kill the Throwget, they will come back, you must destroy the wild matter. Then use the Crusaders. Torch. Mám zabít nějaký golemy a pak použít Crusader Torch. Tak to je tohle, ne? Kill 8 golems. No tak to jsem udělal, ne? A vy mě napíšete invalidní target. Tak zkusím tady ty zabít ještě. Tak. Máme z nich lepku. Zkusíme zabít tohoto torčku, ne použít. Invalidáže. Ale máme nabít nějakého Overstu, se tím však, jo, to je on. To je ten golem. Tady to mi neříkej, co to na ICE nefunguje. Vidíte, to je přesně důvod, proč nechci server. Ne, jako mně se ten nápad opravdu líbil, ale je to strašně časově náročný. Myslím si, že bychom na to neměli všichni čas. Jo, už to funguje. Jo, funguje to, jsem borec. Vidíte, stačí číst ty questy, pak vás to někdy o dost zrychlí. No, tak tady je to zabugovaný, předpokládám, že by to mělo fungovat trošičku jinak, ale můžeme mít rádi za tohle. Tak, tenhle quest máme hotovej. Teď co máme dělat v tom dalším? Red Defenders of Roshire. Return to... Cože? Tak to vůbec nechápu, hele. Máme osvobodit 8 spiritů z nějakých kanibal ghoulů a pak si máme pokecat. Takže máme osvobodit nějaký spirity někde. A pak jako si máme pokecat. Cože? To s kýmže? Darrowshire Spirits. Zase koukneme, jestli to nějaký takový najdeme. Darrowshire Spirits. Ježiš, to je fakt výslovnost, to je úžasná, to se omlouvám, ale myslím, že mi to tak nějak neřešíte, jak učitel angličtiny. Tak odevzdáme si teda první quest nějaký.
Výborně, a máme level 44, huuu, paráda. A pokud máme nový quest, uděláme si prvně ty spirity, jo. Takže máme tady zabít nějaký spirit poťapaný. A z těch spiritů si máme s nima, máme zabít a pak si s nějakýma pokecat. Tak jsem napochopil. Máme teda level 44, což teda už jako Cannibal Ghoul, a s těma se mě taky něco dělal. Počkej, Cannibal Ghouls, free osmerational spirit from the bodies, jo. Takže já tady z nich mám osvobodit ty, ale jak to mám udělat, že z nich mám osvobodit ty nějaký ghoul, ty spirity. Pete, běž po něm taky, ne, omg. Pete, ty jsi šloukík jak já. Hele, a spirity, a s těma máme pokecat. Joho, hej, já jsem inteligentní jak bagra. Ne, sorry, teď konce tady chraptím. Musíme sbírat tady ty debilní kytičky, protože ty taky potřebujeme. Pak musíme zabít i tady ty mage, protože ty taky potřebujeme. No víte co, aspoň pak bude hodně expu, já si nestížu, Ale teda, ještě teda jednou se k tomu vrátím, že bych byl rád, kdybychom opravdu se všichni sešli a opravdu založili nějakou superovou komunitu nějakých let's playerů. A prostě bychom se tam hráli, abyste tam byli s náma, kdybyste samozřejmě chtěli. Protože je tu myslím hodně z vás a já když jsem byl ještě mladší než teďkon, tak jsem si hodně přál jakoby být v kontaktu s nějakým youtuberem, přitom jakoby já se nezřadím mezi nějaký ty youtubery, jo, ale vždycky jsem se třeba být s někým takovým prostě jako třeba kecat a chodit s tím dungy a být prostě v těch videích a pak se na ty videa koukat. Že prostě bychom s vámi mohli chodit dungy a mohli byste nám třeba pomáhat. Třeba já bych hrozně moc rád na ofíku chtěl, nebo i tady, ale tady to bohužel nejde. Ale chtěl bych hrozně moc twinkovat, to už jsem říkal taky několikrát. Protože twinkové jsou super sranda. A tak byste mi třeba mohli pomáhat farmit věci na to, protože na to potřebujete, že jo. Dungy, které vlastně nejsou přístupné pro váš level. Takže se tam musíte nějak dopravit, takže byste nám třeba mohli pomáhat farmit ty dungy, jo. Prostě, že třeba 80-kový dungy musíte nafarmit, takže prostě pak bych vám za to byl hrozně moc vděčný, kdybyste mě prostě takhle někdo pomohl. Ale to bohužel nejde tady na ISu, protože oni ty twinky tady nějak stopili, protože se lidi proti něm stěžovali, ale na fíku jsou ty twinkové běžný. Tam si nikdo nestěžuje, tam jsou s tím lidi prostě smířený. A nejakrát mají všichni na všechno keci. Hol to tak je, no. Tak pokecáme si tady se spiritem, výborně. A už jen s dvouma spiritama si pokecáme. A bude mi další pezotvej. Takže to bych hrozně moc chtěl. A bylo by to super. Takže kdybyste měli prostě nějaký nápad, jestli jste dívat Hunterovič nebo Antros nebo kdokoliv jiný, a vás je fakt moc těch youtuberů teďkon už, tak já nevím, koho teďkon, že ho mám jmenovat, třeba Mildane, ale ten si asi jede svou notu, bych řekl. A třeba by se nám taky mohl tady na Draktu opřít z toho svého nějakého Burning něco, kde to hraje, nebo já nevím, na čem to hraje. Na čem to hraje, Burning Legion nebo tak něco? Nevím, fakt teďko nevím, už tak mi napiš. Myslím, že ale jo, myslím, že hraje to Legion. Tak třeba by se taky mohl přidat, ale ten nevím jako. Nevím prostě, kdokoliv byste chtěli, tak jako není to nic, jo, že byste museli, jo, ještě aby jo, že jo. Musíte se přidat, jinak vám sluším odběr. Tak to rozhodně jako fakt není, jo. Takže prostě chci to už ukončit tím, že kdybyste mi napsali váš názor na to. A po případě, jestli byste do toho šli. Po případě komukoliv z nich, oni, my jsme všichni tak nějak v kontaktu. Takže bychom se pak na tom nějak dohodli. Ale nechci to dělat takový to, že o tom jednom řeknu ve videu a pak zase druhý den na to všichni zapomenou, jo. Ale tak uvidíme, jak to bude. Teď bych chtěl zase začít aktivně natáčet. Tak třeba se to nějak vyvede. No. Uvidíme, jak na to budete reagovat ostatní. Jelikož mám 200 odběrů, tak už bych chtěl to trošku rozjet, když máte odběrů třeba 50. Říkám, že je to málo, jo, ale prostě nemáte tolik fanoušku, abyste si mohli něco tvořit. Ale 200 už je prostě paráda. Tak, dáme další lepky. A myslím, že už jsem to teda tím nějak tak ukončil. Kdybyste chtěli, tak se prostě rozjděte. Jdeme si splnit další quest. A já myslím, že se do toho šli, my jsme to pak natočili. My jsme už s Antrovičem vlastně chtěli natáčet guildu.
teda natáčet stream dokonce, ale můj počítač to prostě neutáhne. Tak jsme se rozhodli to udělat takhle, no. Teda, tak jsme se rozhodli to nakonec za nákaz vykašlat, ono už to skoro bylo hotový. To počkej, si teba spirita mohu se zase vykacávat, nemám. Ale pak z toho nějak zešlo, aba jsme už pak neměli čas. Takže když tak prostě uvidíte, co a jak. Tak já už se nevěnovat tomu WoWku, já tady dodělám ty skuly, pak tady dodělám Fresh Giant Food Scrapping, to mám zehnat jak. Kam to, tak to se ještě kouknu na ty questy. Aha. Málo místa na disku. Dochází volné místa na disku, kurně, takže já to video budu muset hodně rychle přijít, já se kouknu, kolik mám ještě místa, jestli mě teda omluvíte na milivteřinečku. Oh shit, hodně málo, takže já už to musím ukončit, uvidíme se, ale kurňa. Uvidíme se u dalších dílů.